Areál zimního stadionu ve Frenštátě je mimo provoz od roku 2012. Bruslit se tady přestalo kvůli havárii a špatnému stavu potrubí. Schátralý stadion i se zázemím město převzalo z majetku tělovýchovné jednoty. Radnice pak požádala o dotace na revitalizaci areálu a peníze získala. V současné chvíli se připravuje veřejná zakázka na zhotovitele stavebních prací, respektive bouracích prací. Odstraněna bude ledová plocha, včetně mantinelů a přístřežků. K zemi půjde také tribuna pro diváky. Bourace má i daleký Rodinný domek. Plocha stadionu bude částečně zpevněna i je zatravněna. To vše má být hotovo do konce července. V plánuje místo využít do budoucna jako sportovní areál. Na zastupitelstvu města pak bude rozhodnout, co vlastně se v tom areálu bude realizovat předpokládáme nebo rádi bychom viděli, aby vzniklo co, si, co bude sloužit celý rok. Předpokládejme, že by to mohlo být multifunkční hřiště a že by mohlo být zajištěno i to rekreační bruslení. Myslíte si, že by Frenchtard měl mít svůj zimní stadion? Určitě měl, určitě měl, jak pro veřejnost, tak možná i pro hokejisty a pro nácvik třeba krasobruslení. Myslím si, že měl by mít. Pro mě to je absolutně, mě to úplně fuk, jako já bruslit neumím. Určitě ano. A proč? Tak bylo by to více sportovní město, že jo? Radnice počítá s tím, že na rekultivaci dá ze svého 700 tisíc korun. Z dotací pak může získat přes 4 miliony. Kolik přesně bude rekultivace stát, ale ukáže až soutěž na výběr dodavatelské firmy.